Ne, Žaneta, zapoj mi tam ten kabel, ať můžu repovat. Všechno jde skvěle, nemá to chybu. Zdravím všechny lidi, tady další video, je to opět World of Tanks a my jsme tady v chatě s... No, to je můj starší bratr a tamhle jeho kámoš, kerej má Artinu. Tohle Artina vypadá jak, nevím, jak plachetnice. No, to máš pravdu, no. Plachetnice, je to bylo. No, takže jste se plachtím, prostě, mohli dozvědět, že to vypadá jako plachetnice. Oni mě neslyšejí, protože my jsme na TeamSpeaku, kde vlastně musím zmáčknout tlačítko na to, aby to mluvilo. Tak, jedu s mým asi nejlepším tankem. Je to Tiger P, nebo Porsche Tiger, prostě Tiger od Ferdinanda Porscheho. Vyrobilo se celkem teda jenom 5 kusů, ale vyrábělo se, to je důležitý. Tak, tady Artina zakempila, já jedu za mým bratrem, který má Pantera. No jasný, a je to tady, pičo, ACčko, no. Hned ty koupím za 900, no jo, jenom za 400, keta, dobrý. Ano, a 44, hej, jak jsi dostal tak rychle ty škůry? Ještě jsem vám zapomněl říct, že oni nevědějí o tom, že já je nahrávám. Jsem dohrál, tyjo, takže možná se budou divit, až budou na naše jestrojka tam suvereně najela tomu ACčku na ránu pěkně. A dala mu epickou remíz, jo, to jsi mu dal ty, Michale. To se dá. Epická remíz 38, tyjo. A my si ho vyndáme, to ACčku. No, bratr je lehce upovídané, jak můžete vidět. Navalíme to tam. Takže já tady nemám komu střílet, tady je jenom to VKčko, což je 6. Váha a umírá. To nevím, jestli je dobrý nápad tam takhle najíždět, ale na mlask. Tamhle jsem mohl sejmout to AMXo, což je hodně škoda. 8 HP, vole, že bych si ho vyndal. Ale nedá se nic dělat. Tady na tyhle tý straně normálně nevím. Nikdo není. Teď dostanu mlaska na celou tácečka, čumo. Ježiši, já jsem ne, já myslím, že jsem zabil, já toho našel. A už po mně někdo střílí, to není dobrý. Aha, AC Menta, pěkně ho detreknul, tak ten má smůj. To bylo pěkný od Artiny, od našeho vlastně tady... Ještě tam je to Dčko furt, ty vole. ...spolupracovníka. Snažím se jet někam směrem k těm barákům, který by mohli posloužit jako úkryt. To tam pěkně schovává, dement. A to VKčko prostě... Nic s stíhačoj, pěkně. Prostě nic jede. Já nevím, podle mě za chvilku sejme. No tak to je dobrý nepřívat. Pěkně. Jsem úplně říkal, že bude tvůj. Úplně mega damage za 18. Dobře jsi zdal za 18. Takže úplně jsem vyžírač killu, jak můžete vidět, protože jsem ho pěkně vyžíral. Ten musel být pěkně naštvaný, že najel rychlej. Ne, jestli ho někdo vyžere, no tak ví. Nesundal ho. Ale Black Prince. To jsi ty, ne. Bohužel jsme ho nedali. Okay, to je úplně jaký červený kokot, ale míří úplně kamínem. On... Sice není naspotovaný, ale serem to tam, vole. Hele, každý pokom střílíš je červený. Jo, takhle, no to ano, ale... Já musím hrát team game, že jo? Já vím. Oh, no, to bratr má... Nejpé si ho rozdáme, ser to do něj. Počkej, ne, teď mi jedeš do rány úplně přímo. Ne, vole. Bratr má, Bratr má na to... Bratr do něj, vole. Prostě... Ano, demen v premiáku, ano. No, prostě program, který vám to ukáže... Bojí, vole. Na píču, na žerce. Kdo má jaký rating. Dobře. Ale... Dobrý výstřel, tu. Teďka tady po mně jede Artina a já nevím, jestli to stihnu povodjet, jak rychle ona nabíjí. Nevím. Já mám 40 HP. To je hodně málo. Jestli jsem dal ten damage, kolik je výdrž mýho tanku, nevím. Ano, Hellsmrt, ano, ano. O, pozor, Hellcat, tamhle na nás utočí. Na, jo, to by se musel trefit a já ho bych... Sakra, tam je další. Au, ty vole, co to bylo? Hej, no tak, dobrý, no. Po piči. Motor v piči, dělo v piči, pásy v piči, vole, periskop v piči, vole, nabíječka v piči a dohrál jsem. Ty krávo. A málem to bylo. A už to je. No, takže jsem si nedal pozor, zabilo mě... Co říkal Michale?
KV1S. Ty prostě tanky, co hraješ ty, jsou křápy. Já? Který je teda bohužel nevím kde. To asi těžko. Já si tady kliknu třeba to na... Bylo. To ne. Já jsem tady chtěl někoho, kdo je ve středu té bitvy. Co tam bych dám, ne? Buď toto ISO, anebo co mě tady líbilo Lesky. Právě... Ne. Tady je ta T29. Tu hledám, ale... Já se v tom bohužel neorientuju. Jo, dobrý. Jo, tak T34 to bylo dokonce. Je to americká T34, není to ta klasická ruská. To mám asi jasný. TNT, jo. Aha, no. Jasný. Že ono je to nabít F40 vteřin, jo? Tak můžeš mezi těma nabíjeníma jezdit na výlet, jo? To je prostě takový skvělý výletkou cestu přes celou mapu. Tak pojď, dej mu. Netrefilo bohužel. Ty nabíjíš 40 vteřin? 45. Ty pičo. Se mezi tím stihneš dojít na záchod, ne? No, nebo rozdělat, jo. Pipipilo. Ty vole. No, jasný, proč ne? Takže, bitva je teda 11... Feťáci a fetěčky. 12-5. Tak ty dohrál, jo? No já už jo. Chcítni už, Michal. No, tak to je epický fail tady. To je 34, která narazila do dřevěného sloupu a neprojela s ním. Pak za ní netrefila do IS-3, no. No, dobře. Co se dá dělat? No ty vole, ty nějaký mental jste splet, vole. Mamik Panther, vole, ale vůz má ruskej tank, vole, to hraje jako debil. Kde má Nick Panther? Dobře on. Jo, už chcípnul, tady byl člověk, tady vám ho ukážu. Tak to bylo tady. Zase, Panther 1995. A má ruskej tank, ano, to mělo pravdu. Tak, tady je poslední. Já to mám doba na běhý pro 44, to já prostě dolů tady mám na to jídlo ještě. Mě tam bratry, tak to teoreticky by to mohlo stáhnout. M12 tam mě sundala, nebo trefila mě, já jsem byl, kde já jsem. Já myslím, že ta sekunda už tě nevytrhne, bo. Já si... Ne, protože on to 8 vteřin zaměřil. Nevím, kde jsem. No, u konce. Tady, to jsem já asi. Vyhrek. Musím to být já, nebo nevím, kde bych jinak byl. Jo, jsem to já. Takže, tohle byla naše výtečná bitva, kdy jsme si nahrábili 17 000, doufám, že se nám zaplatilo aspoň opravit tanku. Jo, 7 000 jsme si ještě hrábili. To je v pohodě. Ještě, že to nemá tak drahou munici. Třeba u toho ISA tam už stojí granát, myslím, 12 stovek, což je docela dost. Jaký jsme měli poškození? 430 pro Black Prince. 18 pro VKčko, to jsem vyžral kill, ale nevadí. A 430 pro Type 64. Docela jsme ještě naspotovali, 29. Jo, já jsem mu tady trefil pás, vlastně to je dobrý. 69, no naspotovali jsme, ale ono se to rozdělilo mezi všechny hráče, takže bohužel. Každopádně bitva si myslím, že byla docela dobrá. Já vám děkuju za sledování a mějte se zatím do darec.